Hezký dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u epizody číslo 1, ale v Security Castu, neboli podcastu, či pokud se díváte na YouTube, tak videocastu, ve kterém budu já se svým kolegou ze společnosti Alef 0 ze sekuritního oddělení komentovat novinky, které se udály za poslední týden. Zdravím tě, Honzo. Já tebe, Stando, a příjemné dopoledne, odpoledne, večer nebo ráno. I vám, dámy a pánové, ať se na nás díváte kdykoliv a kdekoliv. Pevně doufám, že se vám ta úvodní epizoda bude líbit. A teď se pojďme rovnou vrhnout na to nejzajímavější, co se v tomhle týdnu stalo. Stando, ty jsi zmínil, že máš připravených několik témat. Pojďme se na ně podívat. Ano, prvním z tématem je určitě zranitelnost, která se objevila během minulého týdne v softwaru Zoom pro Windows. Zoom Video Communications je americká společnost, která poskytuje služby vzdálených konferencí. Díky pandemii, která právě probíhá, nabyla tato platforma vlastně milion uživatelů, skoro dá se říct přes noc, a samozřejmě to sebou přineslo i nárůst útočníků, kteří hledali nějakou zranitelnost a jak ji zneužít. Windows Zoom byl vlastně zranitelný vůči klasické UNC Path Injection. Nevím, jestli to chceš nějak okomentovat dál, Honzo? Určitě můžu. Než se dostaneme k té zranitelnosti samotné, možná bych jenom doplnil to, co jsi říkal. Zoom vyrostl v podstatě přes noc, respektive on je s námi už nějakou dobu, ale je to startup, který vyrostl opravdu extrémně rychle. Tady tě možná doplním já. Zoom vlastně byl založen v roce 2011, to znamená na trhu už je 9 let. Každopádně, jak říkáš, té jeho popularitě se dostalo prakticky přes noc. Tak. Jinými slovy, i ten zájem o Zoom z pohledu nejenom těch záporných nebo škodlivých aktérů, ale i z pohledu bezpečnostních výzkumníků se na něj soustředil v podstatě až v poslední době. Což je důvod, proč mimo jiné ta UNC Path Injection, kterou si zmínil, není jedinou zranitelností, která se objevila. Ale o tom až za chviličku. Pro teď ta UNC Path Injection, co to vlastně je? Jedná se o zranitelnost, skrz kterou může potenciální útočník posílat v rámci chatu v aplikaci Zoom ostatním účastníkům nějakého meetingu odkazy, které směřují na jeho vlastní server, kde pokud na ně ten uživatel klikne, respektive v momentě, kdy se ten link objeví v Zoomu, tak je možné skrz tenhle ten link získat z pohledu útočníka za předpokladu nějakých aktivit uživatele jeho ne přihlašovací údaje, ale jeho autentizační otisk v podstatě. Není to kritická zranitelnost, vyžaduje to poměrně specifické okolnosti, aby to šlo zneužít, a útočník v takovém případě rozhodně nezískává kontrolu nad počítačem té oběti. Ale není to ideální. Proti Zoomu se v souvislosti s touhletou zranitelností a v souvislosti s jejich privacy policy, která ruku na srdce nebyla úplně dobře napsaná, zaměřilo poměrně dost kritiky. Ta privacy policy po té, co prošla právní analýzou, vypadala tak, že uživatel dává přístup ke všem datům a všem meetingům a Zoom vlastní vše a může to přeprodávat společnostem poskytujícím reklamu. Zoom upravil tu politiku, jak Standa zmínil, přestože už je s námi nějakou dobu. Rozhodně se nejedná o úplně zavedenou společnost, takže chviličku trvalo, než dostali tu politiku na správnou úroveň. A totéž se v podstatě týká i vývoje. Nejenom v souvislosti s tou UNC Path Injection, kterou Standa zmínil, se Zoom rozhodl pozastavit vývoj dodatečných funkcionalit a zatím se zaměřují na záplatování zranitelností a na kompletní review toho, jak vypadají ty zranitelnosti, jak vypadá ten kód. V tuhle chvíli pozitivní zpráva vydávají několik updateů v podstatě denně, takže naštěstí, pokud používáte Zoom, je o to méně zranitelný, než byl třeba před týdnem nebo před dnem. Nevím, jestli to chceš nějak doplnit, Stando, já mám potom ještě k Zoomu jednu věc, která určitě zaslouží zmínku. Maximálně tě doplním s tím, že společnost Zoom se samozřejmě omluvila za nesplnění očekávání uživatelů ohledně soukromí a zabezpečení a jak už jsi zmínil, tak vydala aktualizovanou verzi, která by všechny ty zranitelnosti, o kterých se momentálně bavíme, už měla právě opravit.
Děkuju. Věc, kterou bych navázal na tohleto téma, se Zoomu poměrně už se týká, ale netýká se jenom Zoomu, byť jméno si od něj víceméně získala. Je to Zoom bombing. V tuhle chvíli s tím rozšířeným používáním Zoomu, které už jsme dneska popsali, došlo k poměrně zajímavému efektu. Vzhledem k tomu, že Zoom je defaultně nakonfigurovaný tak, aby nevyžadoval žádná hesla a aby se mohl připojit kdokoliv, kdo zná link, respektive ID konkrétního meetingu, tak se do něj může připojit kdokoliv s tímhletím IDčkem. Není vyžadovaná žádná další autentizace. To meeting ID je složené z 9 až 11 znaků, konkrétně numerických znaků, takže není až takový problém je bruteforceovat. A k tomu teď dochází. Říká se tomu Zoom bombing. Někteří lidé, kteří se téhleté aktivitě věnují, se rozhodli, že budou ostatním kazit zkušenost nejenom se Zoomem, ale s těmi meetingy obecně. A do cizích meetingů se tímhletím způsobem připojují. Následně je ruší buď nějakými nevhodnými poznámkami, nebo kolikrát i velmi explicitními nebo nechutnými videi s násilnou nebo sexuální tématikou a pak se odpojují. V případě, že se jedná o nějaký korporátní meeting, určitě není vhodné, aby se tam najednou objevil někdo, kdo tam pustí nějaké video se sexuální tématikou. Na druhou stranu je to určitě méně hrozivé, než když se tohleto stane v případě online výuky malých dětí. A protože Zoom se v tuhle chvíli i pro tenhle ten případ používá poměrně široce, zejména třeba v Americe, došlo už i k tomu, že v rámci výuky se připojil do té virtuální třídy někdo, kdo začal tu výuku takovýmhle způsobem likvidovat nebo dehonestovat. Konkrétně v jednom případě jakýsi člověk začal ukazovat na svém těle tetování se svastikami, což určitě není do školního prostředí úplně to vhodné. V tuhle chvíli, byť je to trošičku kontraintuitivní, ta skupinka lidí, která se tímhletím zabývá a krátí si tím časy poměrně široká, existuje několik desítek Discord kanálů věnovaných čistě téhleté problematice, kde se tihleti v uvozovkách útočníci organizují a existuje i nástroj, který se jmenuje Z-Word Dial, skrz který je možné provádět ten brute forcing validních meeting ID a následně se k ním připojovat. Tolik asi k Zoomu, respektive možná ještě jedna věc, pokud se ho rozhodnete používat, jak jsme zmínili, v tuhle chvíli už by to měl být podstatně menší problém, jak z pohledu soukromí, tak z pohledu zranitelností, než byl před 14 dny, 3 týdny. Nicméně, na co si dávejte pozor, stále se objevují nové trojanizované verze, nevydané oficiálně Zoomem, ale verze distribuované škodlivými aktéry, které vedle té vlastní aplikace Zoomu v sobě mají ještě nějakou škodlivou funkcionalitu, nějaký trojan. Tolik k Zoomu. Stando, pojďme dál. Momentálně bych rychle jenom rád upozornil na phishingové kampaně, při kterých se útočníci snaží uživatele oklamat různými doporučeními ve společnosti s COVID-19. Phishing je téma, které ohrožuje jak společnost, tak společnosti, tak uživatele delší dobu. Samozřejmě dalo se čekat, že útočníci v současné době využijí vlastně COVIDu k tomu, aby uživatele nachytali. Proto určitě buďte na pozoru před útočníky snažící se zneužít tématu COVID-19 k tomu, aby od vás případně získali nějaké vaše osobní údaje. Je dobře, že si tohle téma zmínil, já na něj volně navážu. Když jsme u phishingu s tématikou COVID-19, objevilo se nám tu i několik takových poměrně specifických. Samozřejmě, jak si zmínil Stando, je tu spousta těch klasických s přílohami slibujícími novinky okolo téhleté hrozné pandemie. Je tu spousta takových, které slibují možnost velmi rychlého nákupu léku. Samozřejmě nesmyslně. Nicméně je tu i spousta takových, které neodpovídají úplně té standardní podobě phishingu. Jmenovitě s čím jsme přišli do styku. Jednak, co mi trošku vyrazilo dech, dostala se mi do ruky falešná nebo podvodná pozvánka na dospělou seznamku pro dospělé, v níž se autor mailu stylizoval do role mladé ženy a lákal potenciální,
nechci říkat oběti, ale v podstatě je to tak, na své intimní fotky s tím, že tady máš jednu mou fotku, jestli chceš vidět víc, připoj se k nám na tuhletu seznamku, já ti je mile ráda pošlu. Tohle to byť asi nepříjemné pro člověka, který se připojí, Bůh ví, co tam na něj vybavne. Potkali jsme i podstatně horší a děsivější zprávy, jmenovitě vyděračské zprávy. Vyděračské zprávy, vyděračské phishingy nejsou nic nového. Velmi často se používají ve spojitosti s organizacemi, kdy jim útočník hrozí nějakým DOS nebo DDoS útokem, většinou jménem nějaké velké hackerské skupiny. V tomhletom případě ve spojitosti s COVID-19 jsme to ale potkali trošku jinak, a to stylem já, útočník, říkám, že jste se nedávno potkali s někým nakaženým covidem. A pokud mi nezaplatíte, já vám neřeknu kdy, kde, jak, proč. Nebo ještě hůře, já, útočník, od vás chci příspěvek. Protože jsem nakažený covidem, potřebuji financovat svoji zdravotní péči, a když mi nezaplatíte, nakazím vám celou rodinu. Zní to přitažené za vlasy, nicméně i takovéhle zprávy se nám šíří. Takže, jak si zmínil Stando, je dobré akcentovat potřebu filtrace veškerých zpráv nejenom pomocí automatizovaných technických mechanismů, ale i vlastní hlavou každého příjemce. Je potřeba dát si na to pozor. Věc, kterou bych v souvislosti s tím možná zmínil, je problematika ransomwareu nejenom v souvislosti se zdravotnickými zařízeními. Asi všichni víme, že v nedávné době v České republice, ale nejenom tady, došlo k poměrně citelnému zvýšení počtu útoků na zdravotnická zařízení, nemocnice, ale i běžné firmy s cílem získat od nich finanční prostředky, protože jim útočníci zašifrují data, čili s pomocí nějakého klasického ransomware útoku. Nechme stranou, že pokud je běžný ransomwareový útok považovatelný za silně neetický, v případě globální krize, globální zdravotní krize, když útočníci cílí na zdravotnická zařízení, je to něco, co člověk jenom těžko pochopí, rozumně myslící člověk. Je to bohužel problém, s kterým se musíme potýkat, takže několik doporučení směrem k vám, dámy a pánové. Pokud jste ve svých organizacích zodpovědní, ať už za interní IT nebo za bezpečnost, zkuste ověřit, že vaše organizace nevystavuje do internetu volně otevřené RDP, protože to je jeden z oblíbených vektorů. V případě, že vystavuje, pokuste se u něj nastavit alespoň Network Level Authentication, ale v lepším případě skryjte to RDP za nějakou VPNku. V případě VPNek buďte taky opatrní, doporučení používejte vždycky vícefaktorovou autentizaci, protože bez ní je to pro útočníky poměrně jednoduchá záležitost pokusit se někam probourat. U ransomwareu ještě chviličku zůstaneme, protože v posledním týdnu se objevila zajímavá zpráva o tom, že další autoři těchto šifrovacích programů se rozhodli jít nejenom cestou zašifrování dat, aby mohli vydírat cílové organizace, ale taky zveřejněním těchto dat v případě, že organizace nezaplatí. První skupinka autorů ransomwareu, která touhletou cestou šla, byla v loňském roce skupina okolo ransomwareu Maze. Za posledních pár týdnů se k nim přidali i skupiny Nephilim, respektive skupiny za ransomware Nephilim, Klop a Sekhmet. Možná vás napadne, není to v danou chvíli už jedno, jestli někdo ta data zveřejní nebo ne. Může být v případě, že se nejedná o extra citlivá data, v případě, že se jedná o nějaká výrobní tajemství, o nějaké kritické průmyslové procesy, nebo třeba jenom o soukromá data většího počtu osob, může být jejich zveřejnění pro jejich původního zpracovatele nebo vlastníka extrémně problematické, což je důvod, proč tenhle ten postup útočníků, autorů ransomwareu je zatím poměrně efektivní. Alespoň to se zdá ze statistik. Stando, předávám ti slovo. Co tam máš dál?
Twitter měl v posledním týmu problém s ochranou osobních údajů, a to zejména ve způsobu, jakým Mozilla Firefox ukládá do mezipaměti soubory poslané přes soukromé zprávy. A to po dobu až 7 dnů. Je to problém, ale určitě ne, respektive byl to problém, ale určitě ne tak velký, jak se může na první pohled třeba zdát. Jak jsi správně zmínil, jedná se o uložení v rámci mezipaměti cache prohlížeče. Týká se to jenom prohlížeče Firefox. Chtě nechtě, tahle ta zranitelnost nebo tenhle typ zranitelnosti je poměrně častý u některých webových aplikací, kdy jejich autoři zapomenou na to, že by při odhlášení uživatele měli odstranit z mezipaměti všechny soubory, které můžou být potenciálně citlivé. Tentokrát spoléhali autoři té aplikace Twitteru na to, že se to stane automaticky, což se neděje. Je to problém, jak jsme zmínili, ale ne příliš velký, protože jediný případ, jak se někdo může dostat k těm souborům, které byly odeslané v těch direct messages, je v momentě, kdy stejný počítač používá víc lidí, čili v takzvaných shared computer environments. Alternativně v případě, kdy útočník získá plnou kontrolu nad něčím počítačem, tak pak by se mohl do té cache podívat taky, ale to je v danou chvíli ten nejmenší problém, který by asi uživatel měl. Takže je to problém, nebo byl to problém určitě, naštěstí ne tak veliký, jak se může na první pohled zdát. Tak já tě jenom doplním, Honzo. Twitter oficiálně uvedl, že provedli změnu na jejich konci, aby mezipaměť prohlížeče Firefoxu už nadále neukládala osobní údaje uživatelů. To znamená, že tato zranitelnost nebo chyba už by neměla nikoho ohrozit nadále. Jak říkáš, Stando, nicméně příjemné to určitě pro nikoho není. Když jsme u zranitelností, poslední, co dnes zmíním a čím se s vámi, dámy a pánové, rozloučíme, je zranitelnost ve Windows. Jednalo se o Zero Day, který je nyní aktuálně aktivně využívaný v omezené míře, alespoň dle vyjádření Microsoftu, v rámci několika málo kampaní. Bohužel je to zranitelnost, která se týká všech operačních systémů Windows, které jsou aktuálně podporované, respektive i některých nepodporovaných. Týká se to všech verzí od Windows 7 dál a od Windows Server 2008 dál. Záplata na tu zranitelnost bude až 14.4. v rámci klasického Patch Tuesday, čili doporučuji s poměrně velkou prioritou ji aplikovat. O co se jedná? Proč je to problém? Jedná se o takzvanou remote code execution zranitelnost umožňující vzdálené spuštění libovolného kódu na cílovém počítači. Je to zranitelnost nebo slabina v knihovně Adobe Type Manager. V podstatě je to chyba spočívající v nekorektním zpracovávání některých značek ve fontu ve formátu Adobe Type 1 PostScript. PostScriptové fonty jsou v podstatě, já nechci říct programy, ale ono je to velmi blízké. Jsou to skriptem popsané znaky v rámci toho fontu a útočník je schopný čistě teoreticky vytvořit takový typ souboru, který v momentě, kdy je nám zobrazený v rámci Windows File Exploreru, dosáhne spuštění libovolného kódu už jenom tím, že se na něj uživatel podívá, že se mu zobrazí, čili je to zneužití takzvané preview pane infekce. Pozor, neplést s preview pane infekcí v Outlooku, skrz tuhle zranitelností nelze dosáhnout, čili nehrozí, že byste otevřeli mail a najednou vám útočník něco spustil v počítači, ale je třeba možné, že otevřete nějaký sdílený prostor v rámci FileShareu a v něm uvidíte soubor tohohletoho typu, toho postscriptového typu, který v tu chvíli dosáhne spuštění kódu na vašem stroji. Dá se tomu poměrně efektivně bránit. Existují mitigační doporučení s pomocí doménových politik přímo od Microsoftu, takže pokud se na tenhle ten webcast díváte dřív než 14.4., doporučuji, podívejte se na ně a aplikujte je. Najdete je buď na stránkách Microsoftu nebo na stránkách Bleeping Computer, kde je to všechno poměrně dobře popsané.
Dámy a pánové, tolik k první epizodě Alef Security Cast. Za mě i za Standu děkujeme mnohokrát, že jste se k nám připojili. Pevně doufám, že se vám líbila a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Určitě nám dejte follow na našem Twitteru Alef Security. Určitě nás followujte na Spotify, či Apple Podcast, či Google Podcast, a nebo nám dejte subscribe na YouTube. Pro dnešek, jak zmínil Honza, je to tady vše. Já vám taky děkuji a přeji hezký den.